Bezmála 130letou tradici mají mlýny Josefa Voženílka v Předměřicích nad Labem. Stejně dlouho se tady mele mouka nejvyšší kvality. V současné době ovšem za pomocí nejmodernějších technologií 21. století. Naši předci byli velice šikovní. Byli to vizionáři. Jistě se můžu zmínit o Josefu Voženílkovi, který jako mladý člověk pojal vizi mlynářství a vstoupil do lokality Předměřic, začal budovat novou historii předměřických mlýnů. Do toho my jsme po revoluci teda vstoupili v roce 1993 s širší rodinou, s tím, že jsme se hodně museli učit, hodně spolehnout na naše zaměstnance, kteří byli velice vstřícní a prokousávali se tím, co nám teda život nachystal. Mlýn v současné době ročně vyprodukuje téměř 50 000 tun nejrůznějších druhů mouky s obratem přes 300 milionů korun. Od toho roku 1993 my jsme neuhnuli z ty vize těch našich předků, kdy mlynáři něco znamenali, kdy si nechtěli pošpinit jméno svými produkty. I my jsme naskočili na tuto laťku a od toho roku 1993 meleme super pšenici, super žito. Někdy se na nás zemědělci zlobějí, že jim vrátíme fůru méně kvalitní suroviny, ale to nám za to stojí, abychom si nepošpinili jméno. Prodáváme čistý přírodní produkt bez žádných přísad a toho si strašně ceníme a máme z toho radost, že můžeme takhle kráčet do budoucna. Cílem společnosti je také do dalších let snižovat závislost mlýna na lidských zdrojích, kterých je na trhu nedostatek. Posilujeme ty technologické prvky, které šetří lidi a hlavně šetří taky práci a tu náročnost i práce. Mlýny Josef Voženílek v Předměřicích nad Labem jsou za rok 2018 českým lídrem Královéhradeckého kraje.